Šmoula, šmoulinka, hele jak to lítá. Gargamel za bůkem, něco si tu chystá. Azrael mžoura, šmoulí prach patohu světa, celá vesnice. Šňup! Vařič, taťka na půdě, perník, bubla, modrej dým a modrá dubláž. Blboun zase splet si prášek, všude třpyt a světej mráček. Čary fuk má v kapse plán, křídou kreslí tajnej rám. Když to šňupne, zmizí strach, jenom smích a šmoulí prach. Prach, prach! Šmoula, šmoulinka, krouží nám nad hlavou. Gargamel steklej běží lesní zástavou. Azrael mňouká, stopu stejně ztratí zas. Šmoulí prach v srdci svítí jako malej vzkaz. Šmoula, šmoulinka, celý modrý představení. Světý sestup taháky, vařič, taťka, čary fuk, boun v jednom kruhu. Když šmol spolu nikdy nejsou dluhu. Šňup! Víc nestane, jen klavír a tleskání. Kdo je tady, když se smívá? Kdo se směje, když to svírá? Jedno slovo, jedna parta.